Ahoj chlapi, dneska se naučíme starou známou písničku Dům vycházejícího slunce, New Orleans. Takže jedeme od Amy na base A. Jste viděli, o co jde, budu zpívat i? Znáš ten dům nad New Orleans, ve štítu znak slunce má. Je to dům délka 100 chlapů ožralejch a v něm jsem skejsnul i já. Tak pořád dokola. Teď chci říct, že je tam takový rozdíl oproti originálu. My tam hrajeme, to taková česká verze. A my C, D, F. A my C, E. To je jakoby ta první půlka jedna a druhá půlka. A my C, D, F. A mi, E, a mi, a znovu E. A tak to jde furt dokola, jakoby jedna půlka s tím a mi, E, a druhá půlka a mi, E, jo. Takže tam se to jako trošku liší, tak se to musíte rozdělat jako na ty dvě poloviny. Takže jedna polovina končí a mi, E, E, 7, a druhá je a mi, E, E, 7, jo. Takže to je tam takový ten rozdíl. Znovu E. A zase znovu tu první půlku. No a tohle vám teď ukážu teda jednoduše na basu. Tak chlapi, teď tu basu. Já bych začal, je to od A mi, takže A. Já bych začal prázdným A. Druhá struna. A. Takže tam bych jako nějak, a to pak ukážu i s podkladem, ale než začneme, takže A, C, D, jsme na F, A, zase prázdný, C, a E třeba tady. Můžete ucitovat takový sestup na to další A. Je to E, A, E, A, C, D, F, A, C, E, A, C, D, F, A. A znovu, jestli budete používat tohle E, nebo tady E, nebo prázdný tlustý E, to už je na vás. Já tam používám tohle, protože pak můžu pěkně udělat ten sestup. A další sloka, jo. A znovu, a teď to teda ukážu s podkladem.
mapy, vidíte sami, je to jednoduchý. A hned teď vám začne podklad. Tam tak aspoň 3 minuty, abyste si to mohli vyzkoušet. Možná jsem tam taky trošku jde ulít. Já jsem zvyklý to rád od E, že se mi to líp zpívá, ale většinou se to dá od A molu. Takže se to takhle naučte a v hospodě, tý naší hospodě, to bohať takhle stačí. A až to budete znát dobře na spaměť, tak si tam pak můžete i přidat nějaký výjezdy, sjezdy. Jo, kdybyste chtěli vidět, tak napište, ale nějaký ukážu. Jo, tak kdyby něco, ozvěte se. A ať vám dobře hraje dům vycházejícího slunce. Tak zase příště, ahoj.